Dneska si připravíme pomalu pečený buček, budeme ho dělat na 130 stupňů, 5 hodin, on bude krásně jako dortík, k tomu si vyšvihneme domácí bramborovou kaši, žádný prašek a pikantní pečenou zeleninu. Vítejte pořadu, co bude dnes k večeři. Stačí, když budete mít na 4 porce, tak kilo a půl bůčku vepřového bez kosti, zelča, klasika, mrkev, celer, cibule, řapík, trošičku protlaku, kmín, změna. Dneska nebudeme bouchat do toho žádné pivo, ale dáme červené víno, zalijeme vývarem, ale další věci si potom zase úplně sjedeme až na závěr. Takže úplně první, co bude, tak si vezmete krásně tenhle ten buček, který ochutíme poctivě. Je to masnější jídlo ze všech stran takhle, soli a pepřem. Pepř můžeme v klidu jenom takhle nepatrně vykroutit na tuhle tu jednu polovinu. Zase na nažhaté pánvi krásně opečeme. Do zlatova potřebujeme, aby se nám to maso dokonale zatáhlo, takže si tam dám pár lžíc normálního rostlinného. Nebudeme používat oliváč, protože dneska jsme trošičku zavítali do české kuchyně, sice v nepatrném modernějším pojetí, nebuchneme k tomu žádné zelí ani knedlík, ale bude k tomu taková ta pikantní zeleninka, která je strašně fajn, ale to je taková super kombinace, že nevšední, že tohle říct na ulici, tak na vás zavolej policajty, jo? Takže tohle nechte pěkně orestovat, utřeme prkno od masa, ať na to tady neklouže a můžeme se vrhnout rovnou na ten základ, na tu zeleninu. S tím, že cibuli zase budeme krajet, až tak já nevím, po nějakých 10 minutách, protože nejdřív musíte vždycky zarestovat kořenovku a řapík, ona je tvrdší. Když tam dáte hned ze startu i cibuli, tak se vám může stát, že, nebo nemůže, ono se vám stane, že ta zelenina nebude dostatečně zarestovaná a cibule už se vám začne připalovat. Takže vždycky musíte nejdřív zarestovat komplet kořenovku. Perfektní. Jinak, co budu potřebovat na tu zeleninu, tak úplně stejné množství a stejný druh zeleniny, co budu mít v tom základu, takže se mi to vůbec nebude prát. Takže už to mám nachystané tady a na chuť tam pak ještě dáme bobkový list jeden, lehce to ochutíme cukrem, vinným octem a bílým vínem. A na závěr přidáme másličko, ono se to krásně oglazuje. Tak, čihneme, co dělá masíčko. Pěkně opečené z obou stran. Tak teďkom si ho úplně do pohody přendejte do nějakého zase pekáčku a hned na tom výpeku dokonale připravit krásný tmavý zeleninový základ. Teď tam pošlu na tu pánev trošičku kmínu. Když říkám trošičku kmínu, tak mám na mysli asi tak kávovou lžičku. A tím, že ten kmín zarestuju, tak on dostane lepší aroma a chuť. Rozhodně ho nedávejte nikdy při vaření až úplně na závěr. On se musí dokonale zarestovat a tím to bude pecka. Super, zelča se dělá. Tak my se vrhneme na tuhle část zelčí. Takže řapík, celer, bulva a karotka. Jednoduše můžete nakrájet na takové kostky lehce ze šikma, ať to líp vypadá na talíři. Karotku zase švihnout na půl, ještě na takové dílky, 4 hranolky. A zase pěkně úplně do pohody. Tak, mám vařící vodu na sporáku, hodím tam tu zeleninku, nechám maximálně 2 minuty a potom je docela dost důležité to okamžitě scedit a nejlépe dát do vody s ledem, anebo aspoň do studené vody, zachladit, protože jinak řapík vám potom zešedne, jakákoliv zelená část zeleniny. Řapík, brokolice, hráškové lusky, fazolky, prostě když spaříte a necháte to jen tak vychladnout, tak to pak máte jak nějaké bahno. Mám čas ještě, tak si vezmu tu cibulku. A můžete i klidně třeba dneska trošičku víc nahrubo, protože my vlastně ve finále ten zeleninový základ komplet budeme cedit přes platinku, abychom měli dokonale hladkou omáčku, nebo šťávu spíš, jo? Cibulku pošlu k té kořenovce. Nechám zarestovat zase do zlatova a přidám protlak. Protlak musím zarestovat, aby se vyvařila nebo vyrestovala ta jeho štiplavá chuť. Aby se prostě uvolnilo to aroma, bylo to jemnější. Tak. Takže tak 2-3 minutky a budeme zase spařovat nebo zblanžirovat zeleninu a zalívat základ normálním masovým vývarem z kosti. Udějte si doma poctivý vývar, žádnou prostě nějakou kostku kupovanou, jo, to ne. Tak, sledujte, co dělá zeleninka, bomba, ale já jsem říkal, že mi něco chybí. Bych nebyl já, bych občas na něco nezapomněl. Jak si vezmete teď takhle prostě půl stroužky česneku a jednoduše ho tam normálně pošlete, komplet neoloupány, ono se to předsedí, jo. Tak, tohle je úplně ideální stav a na chvíli, abychom to mohli zastříknout červeným vínem,
Důležité je víno zase nechat zcela vyvařit, odvařit. Nikdy nedávejte víno sírové do toho jídla. Ono se zintenzivní aroma, potom zalijeme vývarem a nalijeme na to maso. Tak, vařící voda, tak sledujte. Mám tam schválně v té misce jeden bobkový list a už ho tam dám klidně s tou zeleninou. To je velmi krásně ochutí komplet tu vodu. A nesolím to, jo, není třeba. Takže vkládám normálně do vařící vody, nechám 2 minutky, 3 prohřát, procedit, studená voda, okapat. Teďkom na tuhletu dobrotu naliju 0,5 litru masového vývaru. Nechám úplně jednoduše krásně prohřát, nacedím na to maso, ale důležitá věc je, to maso musí být úplně ponořené. Když bude jenom půlka, tak se bude z vrchu vysušovat a to není úplně optimální čas a hlavně doba na nějakých 130 stupňů 50 minut. Takže to úplně na férovku v tom pekači to maso total utopte, jo? Tak, perfektní. Pěkně nám to vaří. Už teď to má lahodnou chuť. Jsem se rozhodl, že tam ještě normálně pošlu takhle listovou petrželku. Ona to krásně zjemní, komplet ty chutě a vůně. Tak co, vejde to tam všechno? Jo, jde do pohry takhle. Takže teď si můžete vzít buď nějakou puklici, když nemáte, tak stačí úplně jednoduše prostě si pomoct alobalem, aspoň máte potom ve finále i snažší doma mítí nádoby. A dávám do vyhřáté trouby 130 stupňů fakt těch 5 hodin. Můžete to doma v klidu udělat na 163 hodiny, ale čím nižší teplota, tím šetrnější, tím je to lepší, je to měkčí, je to prostě bomba. Tak, bramborky se uvařily normálně do myka, teď jednoduše propasirujete, prostě by byly krásně hladké. Důležitá věc je teď v této fázi přidat máslo, promíchat krásně a potom tam zase bouchnout až na závěr smetanu a mlíko, ale musí to být teplý, když to bude studený, tak se vám to může nepatrně srazit a budou tam hrudky. Takže je to dietní jídlo, protože děláme jenom buček, tak si tam v klidu pošlu takové množství toho másla. Krásně promíchat. Tak, až budu mít dostatečně ohřáté mlíko, smetanu, tak to tam pošlu a vymíchám krásně hladkou kaši. Úplně ideální stav. Takže nechám to chvíli ještě rozpustit. Teď si vezmu sítko, čihnem na tu zelču. Tohle je nádhera. Krásně tam voní ten bobkáč, ne? Nechte to jenom lehce takhle prostě scedit. Teď to můžete nechat zachladit, ale hned to budeme tepelně upravovat, takže je to zbytečný proplachovat studenou vodou nebo dávat do vody s ledem. Jednoduše trošičku oliváče. A už to syčí, jak to tam v klidu můžu bouchnout. A teď sledujte, čím to ochutím. Cukrem. Jo, cukr. Tak tam dám klidně jednu lžíci, ono se to krásně skaramelizuje. Nechá to hnědou barvičku. A bílé víno a bílý vinný ocet, nic víc. Ono to krásně stáhne takovou tu tučnost toho bučku, vždycky taková zelenina sladko-kyselým nálevem ochucena. Tohle je úplně nádhera. Tak ještě počkám s tím vínem, teď to můžu jenom lehce zase ochutit soli a pepřem. Každé jídlo musí, co jde na talíř, musí být ochucené prostě. Nemůže existovat, že máte výborné maso, super šťávu a prostě nedochucené, nedodělané přílohy. To je prostě na 3 minus. Tak, teďkom krásně budu přilívat smetanu a mlíko. Vždycky je dobrý menší množství, jo? Nemáte pak s tou bramborovou polívku, když tam pošlete na jednou, já nevím, litr mlíka na 4 porce. Tak, teď to jenom propojte. A ještě to trošku dotáhneme. Kaše má být vždycky jakou konzistenci, že když dáte lžíci na talíř, tak se vám musí udělat taková dokonalá čepička. Jo, nesmí to být žádná kejda. A tohle je úplně super stav. Jo, takhle to pořádně našlejte, ani nepotřebujete žádný mixer prostě, super. Takže my máme hotovou kaši. Možná bude ještě lepší než to maso. Teďkom zelču, sledujte. Vezmu si bílý víno, jenom takhle lehce zastříknu, dám pár kapek bílovinného octa a na závěr máslo, ono se to krásně oglazuje. Pár kapek, jo? Teď si vezmu úplně, jak říkám, oříšek másla a v klidu ho tam pošlu. Nechám
propojit zeleninku, mám, kaši mám, počkám, až budu mít za 4,5 hodiny hotové maso. Vyndám to maso, šťávu scedím přes platno, svařím a můžeme ji zase podávat. Tak, já si vždycky ten buček po upečení ještě normálně nechám zatížit. Dám na to plech a hrnec s vodou, aby byl krásně takový upláclejší. Teď ho jednoduše můžu rozříznout. Sledujte, jo, když mám ostrý nůž, tak jak se to krásně sype, jak je dokonale ukonfitovaný, upečený. Ještě to dám lehce obživit, tu kůžičku takhle, na pánev, ale bez oleje. Naliju na to tu tmavou šťávu výbornou. Takhle, kůžičkou hezky, jo, ne tím masem, ať to nemáte vysušený. Sledujte. To je ta zelenina přes plátno a tady je úplně širá, širý sosík prostě, jo, dokonalá. Dokonalá masáž chuti. Dáme si to dneska do hlubokého talíře. Takže lžíci. A úplně do pohody. Zas tam toho dejte, kolik chcete. Já dám jenom takhle dvě lžičky na efekt. Ono to vypadá líp, než kdybych tam poslal půl kila kaše, jo, prostě jak pro nějakého zedníka. Teďkom zelču. Můžete jí dát kostku celeru, mrkve, řapíku kolem sebe, ale my to uděláme trošku jednodušeji, takže si takhle do středu té kaše dám tu zeleninku. Já vezmu jeden kousek toho masa, ještě ho takhle oglazuju. Tak, teď si vezmu sosík a vůbec tím nešetřím, jo. My máme klasiku v moderní úpravě, máme pomalu pečený vepřový buček, tomu silnou šťávu s červeným vínem, bramborovou kaši, sladkokyselou zeleninku a vám přijde dobrou chuť.